Učitel nemůže dát poznámku za špatnou odpověď. Pojďme si shrnout několik věcí, které spolu vůbec nesouvisí. Docházka. Docházka znamená, jsi ve škole nebo nejsi ve škole. Pokud ve škole jsi a učitel napíše nepřítomen nebo neomluven, tak to je prostě jenom chybný zápis ve třídnici a je třeba ho odstranit. Pak je tu prospěch, to znamená známky. A ty poskytují tobě, učiteli a rodičům informaci o tom, jaký procento učiva už máš zmáklý, kolik slovíček už umíš z celku, jak chápeš problematiku, jestli ji umíš třeba vysvětlit. No a nakonec je chování, tedy to, jak dodržuješ školní řád. Jestli nemluvíš prostě, jestli neběháš po chodbě, jestli nosíš přezuvky, jestli nenosíš čepici, jestli všechny zdravíš, jestli někoho nešikanuješ, jestli nekouříš za rohem. A tyhle tři věci spolu nesouvisí.